Jste zpátky u 17. dílu Banished. Už jsme na tom celkem pěkně, já to se zopaku, kde jsem přibližně přestal. Teď už jsme na tom tak, že téměř neustále můžu stavět dva domy zároveň během jara nebo jara léta. Mám celkem velkou zásobu jídla, takže se zas tak moc nemusím věnovat farmaření. Ještě pauznu. Jakmile se tohle dodělá, tak se začnu věnovat těm domům. A mám tady hodně velkou rezervu. Taky by bylo dobrý, kdyby mi to tady říkalo to celková hodnota všeho, co tam je uskladněný. Nemám moc nářadí. Proč? Protože nemám ocel. Protože nemám ocel. Teda nemám tu. Uhlí. Ale tady je to hotový. A co jsem říkal, že to bude dělat? To bude dělat iron. Já bych velmi rád měl tu možnost lidem říct, že nemají používat uhlí na topení. Aby z něj vyráběli nástrojáři, kováři lepší nástroje. Tebe odpauzu. Tady dáme dva panáčky na výrobu. Herbalista se to celý zkontrolujeme, ale forester chybí jeden. Železa nemám moc. Kamení se mi teďko zrovna nese. Má 41 lidí má špatný nástroje, to je zoufalý. Málo dřeva, málo toho, málo toho. Prostě má málo dřeva, ano. Tady můžu vytěžit kamene. Lidi, až se budete nudit, pojďte sem pro kamene. Někde nesmyslně přebývají kameny, ani ne co. Tady jako nějaký jsou a nejsou úplně daleko. Ale i tak, tam rozhodně nemusíte. Hele, a tady je to krásně vytěžený. Možná, že by stálo za to sem zase rozšířit domy. No ale to by potřebovalo tady udělat tržiště, co? Tak jaký jsou varianty? Jedna varianta je udělat tržiště tady. To je asi nejlepší. Ty bláho. Tak jedna varianta je ho udělat tady. Druhá varianta je ho udělat tady. To dává si trošku větší smysl. Ale já nevím, co to je za okruh, že jo? Jestli... To asi znamená, že ty vendoři budou obcházet producenty, kteří jsou v tom okruhu a budou od nich přinášet materiál. Což by se mi hodilo tady na ty doly, co budu mít nalevo. Druhá varianta je, že to je okruh, z jakýho si lidi budou chodit na tohleto tržiště pro věci. To je škoda, že tyhle věci nejsou vysvětlený. Oni možná jsou v té nápovědě, ale nechci si ji číst. Jakmile postane tyhle ty domečky, všechny čtyři, tak potom zase budu pokračovat tady nalevo. Tady. Jako jídlo máj, dřevo nemáj.
Já uvažu, že se na ten kus úplně vykašlu. Tady udělám Forestra dalšího a ten to bude už nosit sem. To znamená, že... Stockpile tamhle, co? Že bych se vykašlal na stockpile tady. Ne, asi ne. Stockpile tady je dobrý. Ale možná tady můžu dělat další. Tady dalšího Forestra. Sounds good. On nemá zas tak nekonečný dosah. Dobrý. Cestu. Tady je nějaký tenhle ten kurva. Dobrý Forester. No a já to tržiště to vždycky můžu dát jedno tady a jedno tady, že jo? To je asi nejlepší. Tady bude Forester, tady bude menší čtvereť. A tady ta čtvereť bude velká. Ano. Počkat tak. Tohle ještě zpět. A to tržiště. Kde se tady? Já trošku posunu. Tak jsem chtěl posunout. Takhle nebo takhle? Takhle posun. Tržiště. A cesta půjde ještě trošičku dál okolo něj. A je to. A není to žádná priorita. Vole, až se nebudete mít ničeho píchnout. Provádějte. Tohle to je hotový. No a hromada dětí, málo studentů. A tohle to stojí 6, market stojí 6. A tohle stojí 2. Pracanty. Hele, hele, málo jídla? Ha! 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 Jak se mi rozrůstají lidi? Se budu muset vrátit. Forester potřebuju. Všecko potřebuju. Všecko potřebuju. Nula buildrů. Herdsmeny omezit. Fishermeny. No, to asi nemůžu omezit teďka. Ty forestry, těch 6, takže tam nemáme 12. Kederů dáme taky 12, těch dáme 15. Takhle. Hele. Blacksmith nám jeden chybí. Hunter, farmer, takže už 2 lidi přebývají. 3. Čtyři. Pět, šest. Sedm. Osm. Devět, deset. Jedenáct. 12, 13,
14. 15, no hromada, jako tam je podle mě pořád ještě tak na 10. A to ani jsem se nekoukal tady, co, jak je to tady. Další, další, to je pořád na 10 až 15 domů. No a to je zajímavá otázka, jestli já je chci stavět. Jo, tady se asi vykašlu, no. To už nějaký materiály nejsou. To je zrušit stavby. A postavit tam domy obyčejný. Jestli se ještě pauzněte. Ale myslím si, že postavit ty domy sem je celkem rozumný, protože odsud se skutečně můžou dostat úplně všude, ať sem, tak na tohleto farmení, neboli další domy, co já budu stavit, už nebudou tady napravo, tady jsou sice ty doly všechny, a to taky není úplně špatný. Jo, to je zajímavá informace, když mám málo pracantů. Ach jo, tak to takhle mezi na 30, tohle na 10. No, asi je potřeba 20, 16, 20, 14, 15. Přece jenom to jídla nemám moc. Asi bych ho dokonce odsud měl začít vracet. Co je? Je late summer, jo? No, nějak, tak nějakou tisícovku bych měl vrátit. Aby lidi nezačali dostat hlad. Oni by sice měli mít rezervy doma, takže by to neměl být problém, ale pro jistotu. Kolik mám? Mám 3 vendory? Jo, jasně, já vím co. Já zapnu ty vendory a tady někde mám ty cesty, je to ono? Ha. Že jo? Ukaž mi vendora. Teďka mi ukáž, kudy chodíš. Nikudy, protože co děláš? Protože... Jo, ale... Ono možná má totiž... No jasně. Tady bydlí, tady pracuje. Což je v zásadě v pořádku. Nebejt toho, že je někde úplně jiné, než by bejt měl. Jo, tak to není úplně špatný. Políčka se zapnout. Co mám málo jídla? Lux. Forestři dochází. Je potřeba jídlo. Nedá se nic dělat. Food is low. Stále přebývá. Jo, dobrý, hele. Myslím si, že to, no to dám úplně bez problému. Lidi jsou super zdraví. Jsou relativně šťastní. Z toho chlastu totiž nevyrábím moc. Všichni mají špatný nástroje. Já se člověk zbláznil. No jo. Taky aby ne. Když jeden nepracuje. ...199. Co to ubylo? Já jsem měl 201. Jeden, druhý a... Kde se pak něco staví? Nevím.
A ah, dobrý. Řekl bych, že tyhle ty se nejsou potřeba. A místo toho budou forestovat, stonecutovat a minovat. Co ten nemá železo? Taky nemáte železo? Ježíš, manko to. No jo, já už mám totiž jediný příjem železa tady. Ha. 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 To znamená, že stone není důležitý. Tohle je. Ha. No, takže teďko zase asi bude rok obnovy železa. ...52, 53, nikdo z nich nemá pořádný nástroj. Jídla mám relativně hodně. Obilí je relativně sklizený. A pochází nám to. Ještě nějaký jídlo z toho získáme. Dobrý, na farmáře kašlu. 30 farmářů, 60, 15, 8. No, 8 sice jo, ale já se obávám, že teďko tady musím tyhle ty věci vypnout. Protože fakt nemám 40 železa, fakt nemám... To asi můžu klidně běžet. No, tady ještě nějaký přebytečný jídlo. Malit. 11% co nic nedělají. Můžou hantovat, můžou herdovat, můžou tohle, aha, fishermeni. Tady budu muset přidělat další železný důl. Něco se veze. Doufám, že tam mám materiálu na prodej a na koupě dvou semínek. Nechci. Odnášej. Tam ten, jestli jsem se dobře koukal, jak má železo. Koukal jsem se dobře. A schválně si ho budu pozorovat, kam to odnese. Na tržiště. Ještě co je jeho úkol. Farmer. Kam to odnese? Ne. Co mě teda zajímalo? Prostě farmář půjde a odnes to sem. To je výborný. Kašlu na farmáře. Teďka už fakt nejsou potřeba. 16, 20, 24, toho mám furt dost. Vendor není potřeba.
Iron Miner. Asi zase další železný důl. Můj jediný příjem železa. No, to nevadí. No, na tohle to fakt kašlu. 20 třeba. Ty určitě dostaneš prioritu. Nářadí relativně pokračuje celkem slušně, to je stejně neuvěřitelný. Pak v jednu chvíli máte, kolik tam mám tu rezervu, 200 nářadí? 160. Co mám 200? Já myslím, že jsem tu rezervu nikdy neudělal takovou, protože já si říkám, jo, mám toho dost, dám míní kovářů, pak si toho najednou nevšimnu, že jich mám už jenom 10 a najednou se to všechno spotřebuje. Všichni jsou v dole. Já je uhlí. Říkám vám, že toto je priorita. Pane bože, pojďte. Jeden pracant. Ty seš builder a nevím, co ty děláš. Ty seš builder taky. Gathering food, jo. Proč si myslíš, že najdeš food tady? Jak to udělal? Jak tady našel, pane bože, wheat? Vůbec nedává smysl. Jo, jedině, že by tady byla kvůli nějaká hromádka položena. No proto už to pokračuje. Další věc jsem tady udělal, je tenhle dům. To je zoufalství. Hele. Celkem hodně lidí běží sem. Pá nadějně. Tenhle den vypadá, že tam běžel. A začal mu být zima po cestě. Co má za oblečení? Špatný. Nemám moc velkou rezervu oblečení. To je ono, no. Ježíš, oni všichni staví tu cestu. Tady se mi to líbí mnohem víc. No vydá kettle. Už to je to hromada. Takový průmyslový. Pane bože. Jsem vůbec nic nestih. Zima, nic se nestalo. Ale 150, 195 lidí. Early spring. Všechno zpět. Stonecutter, asi pravda, že můžu teďko omezit. Uhlí. Ach jo, uhlí momentálně zavřu. 45, forester. Forestry furt potřebuju. Buildry, hahaha. No tohle to bych byl velmi rád, kdybys to postavil. Potom je tady tohle, to se ani nehejbe. Potom je tady tohle, což se taky ani nehejbe.
Shermanů míň, tohodle míň, tohodle míň, Huntry. Huntry uvidíme, jaká je zásoba kůží. To je 0. Tady 11. To můžu trošku omezit, vodka 3, ne, forestry taky ne. Vendory můžu omezit. Asi vypnu tohle. Jinak tady jídlo nebudu vypínat, tady vypnu jídlo. Tady vypnu jídlo. 83. Builder staví, a ten staví ten důl. Stavte. Někdo mi volá. Tak, to bude konec tohle dílu, bude jako jele kratší.